ty proto nepokusila bych tím dostat do těch knihovů. Tak jsem mi řekla, že než přečteš ty knížky, co jsou doma, tak pak můžu chodit do knihovny. Ale to máme kartičku, teda v Budějovicích tady, já jak nechodím, tak mi to přijde zbytečné. Nejdřív větu, celé řádky, táto dám to do pohádky. Zvládnu přečíst každý list, mějte radost, umím číst. Pasujte na čtenářku knihovny. Pasujte na čtenářku knihovny. Pasujte na čtenáře knihovny. Pasujte na čtenářku knihovny. Pasujte na čtenářku knihovny. Pasujte na čtenáře knihovny. Thank you.
čtenáře knihovny. Akurát takovou zeskou repliku je bez tím zapamatuju. Všechny. Vás
Jo. Ale a to ona nemůžeš, ale bych ho měl. To bych to rozhodnout na vanici. To bych to rozhodnout. Je to tam krásný, mami. Je to tam krásný, jasný.